Láska k fotbalu může propuknout v každém věku. Mnohdy však její začátek probíhá již v tom raném. Své o tom ví malí fotbalisté, kteří se sjeli na turnaj v Kravařích. Je čtvrtý ročník fotbalového turnaje dětí 2008 ročníků a mladších. Moravskoslezský cup pod zaštitou hejtmana Moravskoslezského kraje Miroslava Nováka a starostky města Kravař Moniky Břeskové. Na umělém povrchu mohli vyzkoušet své síly v porovnání s kolegy z jiných týmů. Takže máme tady celkem 20 týmů, to znamená cca 200-220 dětí, 40 trenérů. Jsou to týmy ze 4 zemí, Polsko, Maďarsko, Česko, Slovensko. Jde vidět, že je to baví a že jsou rádi, že jsou tady. Je to krásný turnaj a myslím si, že si to všichni užívají. Jako výkony jsou super, je to fakt, jsou to malé děti, jo, jde vidět, že mají radost z každé branky, brečí, když to branku dostanou. Super emoce, opravdu pěkné fotbaly jsou vidět. Navštěvnost máme taky super, odhadu každý den, že tady tak 500 lidí, 500 rodičů. Jsou tady vlastně místní rodiče, přišli si pohledat, tady hraje místní celek z Kravař. Jo, takže jsme spokojeni, je to vlastně zatím nejnaštěvanější ročník ze všech třech předešlých. Na trávníku bylo znát, že jim nadšení pro tento sport rozhodně nechybí. A zkušenosti pak nasbírají právě v rámci takovýchto turnajů a pravidelných tréninků. Ještě v průběhu turnaje prodáváme sportovní knížky plus vonavé vysačky a výtěžek z těchto peněz vlastně nebo z tohoto prodeje jde na opavskou nemocnici dětské oddělení. Akci doprovodily také zajímavé atrakce od skákacích hradů až po fotbalové počítačové hry. Na třetím místě nakonec skončil tým z Vítkovic, druhý skončil Sparta Praha a nejlepší fotbalový klub byl z Hradce Králové. Samozřejmě bych chtěl poděkovat všem, co mi pomáhali, rozhodčím, zapisovatelům, zdravotníkům a hlavně samozřejmě sponzorům, bez kterých bych to nešlo a prostě tím dík a doufám, že nám zachovají přízeň a v příštím ročníku budeme pokračovat dál. Z Kravař Markéta Plačková.